Brutalnie, to Darewin.
Pěťa. Chtěl byste ještě něco slyšet společně? Zdobí desky, zdobí desky! Jaký track zdobí desky? Kalipe. Kalipe? Smoky smoke? OK. Dáme pro ještě jeden smoky smoke? OK. Okay. Yo, hey, yeah, get booty on top today. I see set, yeah, my low brick today. I go, and you fly, boys, can I show?